Program pro děti zahájil srpnové červánky v přístavu na Baťově kanále ve Strážnici. Se svým představením sem přijelo osvědčené divadlo Koráb z Brna. Dnes odehrajeme pohádku, která se jmenuje Princezna na hrášku. Princezna na hrášku je o tom, jak vlastně děti přichází na svět, to mravné, naučné a populární. Už téměř tradiční program úvody připravilo i letos město Strážnice, dobrovolné sdružení obcí Baťův kanál a kulturní dům Strážničan, který zajistil organizaci celé akce. Připravili jsme si hlavně takovou romantickou noc ve stylu Noci benátské s osvětlení lampionama a taky divadlo, které teď slyšíme vedle a za náma, ale jsou to i lodičky, které budou také osvětlené lampionama a budou takové večerní romantické projížďky po Baťově kanále. Hudební program připravili především místní umělci a také Big Band Veselské základní umělecké školy. Kromě barokních skladeb v podání mladých strážnických muzikantů zněla především populární hudba v bloku nazvaném Exhibice v muzice. To jsou zase mladí lidi, kteří mají rádi muziku, kteří na něco hrají, mají kapely, zpívají aktivně a provozují tady toto umění a mají možnost se tady odprezentovat. Jo? Tady tu exhibici v muzice vlastně ta běžela už několik let na Greenu, což byl klub v kulturním domě Strážničan. Byla velmi populární a tak my jsme se snažili přenést tady do tohoto prostředí, přístaviště. Celý pořad byl součástí kulturního léta na Baťově kanále. To bude pokračovat 11. srpna karnevalem pod Výklopníkem v Sudoměřicích nebo 17. srpna koncertem skupiny Huménečko v Hodoníně u Jezu.